Tradice svatomartinských oslav prožívá na mnoha místech České republiky renesanci poté, co byla v 90. letech obnovena. O tom, že je pevně zakořeněná také v Mikulově, svědčilo do posledního místa zaplněné historické náměstí. Návštěvníci svatomartinského Mikulova totiž napjatě očekávali příjezd svatého Martina, aby si s ním v neděli 11. listopadu přesně v 11 hodin a 11 minut mohli připít a oslavit tak novou úrodu vína. Společně s hosty 3, 2, 1, svatomartinské víno je známe. Výborně. A nuže tedy, dovolte, abych připil na vaše zdraví. Na zdraví, na zdraví. Už se může tukat, nebo Martinovi. Na zdraví. Tyto svátky, které spojují kulturu, gastronomii, víno, takže jsou obecně hodně pozitivně, hodně dobře přijímány, jsou příjemné pro ty lidi. Já osobně mám ráda kulturu, takže já se velice ráda podívám na děti, na národopisné soubory. A taky se ráda potkám tady se známými, které jsem třeba dlouho neviděla, ačkoliv jsou to Mikulovčáci, tak tady je ta příležitost se potkat. Pro návštěvníky ze všech koutů republiky byl připraven opravdu pestrý program, který se skládal jak z folklorní a gastronomické části, tak z té tradiční. Stejně tak, jak všude, tak toho 11. jsme v 11 hodin a 11 minut otevřeli první láhve svatomartinského vína, jinak by to nešlo, předtím se vlastně koštovala vína mladá. A potom bych chtěla třeba i pozvat, protože 16. se ta vína proběhne svěcení vlastně v Gajdušově sále na zámku, kdy mohou návštěvníci také přijít a k tomu se bude podávat i husa, budou tam různé dobroty, budou tam hrát valtičtí mužáci, takže je k tomu i speciální program, ale ty zvyky samozřejmě v Mikulově dodržujeme a nejinak to bude i v dalších letech. Začali jsme už v pátek 9., kdy na zámku v Salatereně nám začal košt. Ten košt probíhá vlastně každý den až do 18. listopadu od 11 do 20 hodin. Vždycky o víkendu nám tam hraje cymbálová muzika, takže i včera, i dnes a stejně taky o víkendu 17. a 18. ta cymbálová muzika bude hrát, takže je tam spousta lidí, baví se, myslím si, že je to fajn. No a tady potom o víkendech je program speciálně, jsou tam dětské soubory, potom se snažíme vždycky doplnit tou třeba nějakou středověkou hudbou a kromě toho ty víkendy jsou trošku odlišné, v tom prvním je to spíš takový řemeslný jarmark a s tím spojené i věci na těch stáncích a o tom dalším víkendu máme takzvaný kulinářský, kdy mohou naši návštěvníci ochutnat různé dobroty, takže se těšíme, že tady bude spousta lidí a samozřejmě nesmí chybět cymbálová muzika, dětské soubory, co k tomu patří. Osmý ročník nabídl řadu novinek, jako například desetidenní košt vín, který se letos nově odehrával v krásných prostorách Sala Tereny ve zdejším zámku. Jsme tady vlastně od 9.11. do 18.11. každý den od 11 do 20 a máme tady 55 vzorků vín. Z toho 13 mladých, protože jsme začínali už 9.10., kdy se ještě svatomartinské nalívat nesmí. A od 11. máme ten zbytek tedy a jsou to vlastně vinaři zejména z Mikulovské vinařské podoblasti. Já jsem od vinařů slyšela, že letošní úroda se více než povedla. Mohl byste říct to samé? Určitě ano. Hlavně vinařům nahrál čas, že ta vína někdy jsou trošku kritizovaná, že jsou uspěchaná, ale letošní sezona tomu velmi nahrála, že vinaři měli asi o 3 týdny více času na přípravu těch martinských vín a vína mají trošku jiný charakter, nejsou prostě takhle učesená a ovocná, mají víc medových tónů, jsou více nazrálá a hodně pěkná.